Zdar vám všem, mé jméno je Domeš a vítám vás u sledování pořadu Rychlofakta. Vážka se dožívá pouhých 24 hodin. Orgasmus u prasat trvá 30 minut. U mě 5 vteřin. V některých lázních Japonsku si můžete jít zaplavat do kávy, čaje nebo vína. Zajímalo by mě, jestli tam mají i pivní lázeň. Čech sní za rok 3,8 kg čokolády. Jsem těžce pod průměrem. Tento park, který jsem tady našel, se nachází nedaleko biologického centra Brně. Ani jsem nevěděl, že tady vlastně nějaký takovýhle místo je. Kdyby lidské oko bylo kamerou, mělo by 256 megapixelů. Moje oko je nejlepší webka! Aurofobie je strach ze zlata. Hej, to jsou zlatý šperky. Je vědecky prokázané, že si nemůžete políbit ani olíznout vlastní loket. Ne, vážně, zkuste si to. Jo, zkus to. Když myslíš, že to dáš. Já počkám. Nejde to, co? Já jsem ti to říkal. Cola je první nealkoholický nápoj, který se pil ve vesmíru. Hej, vítám na moře! Hoďte mi sem jednu kolu. Děkuji vám, že jste zvládli tohleto video až do konce. Jestli se vám video líbilo a chcete vidět další díl, zanechte odběr, napište komentář. Like nedávejte, protože lajky nezbírám. A kdybyste chtěli vědět, co zrovna chystám nebo co zrovna dělám, jestli příště vyjde nějaké video, dole pod tímto videem v popisku jsou odkazy na sociální sítě. Tak jo, čau.